Dámy a pánové, vítám vás u dalšího portálu opět a doufám, že si ho užijete. A my jdeme na to. Já si ještě zkontroluji pár věcí. Takže obraz. Dobrý. No jo, jdeme na to. Jdeme na portál. Takže až tam budu, tak se uvidíme. Dámy a pánové, je to tady. Designed for Danger Part 1. Jsou to jedny z nejlepších map, což... OK. Čekejte prostě, než se mám testovací místnost stále. Fajn, tak já počkám. Taky je to nějaká série map. Mám za to, že... Je? Initiating surprise. Wow. Tak to jo. Já jsem se vyhodil portál. By the way. In 3, 2, 1. I made it all up. Surprise. Oh, come on. If it makes you feel any better, they abandoned you at birth. So I very seriously doubt they'd even want to see you. Mně tohle přijde trošku okopčený od originálního portálu. Tykr. Počkej, tak kam je potřebujeme? Jsem pro kostičku. Která je tam. Jo. Fajn, a my se potřebujeme dostat tady nahoru. Či by takhle to fungovalo? Já se mluvím, že nemluvím, ale já jako teďka nemůžu mluvit úplně na hlas. Což jako nevadí asi. Ale... Nemůžu mluvit na hlas. O tomhle já mluvím, no. Že modrá. Tak. Dá tu dětka. What's going on? Who turned off the alarm? Jedu vypl elektřinu. Co tady? Adventure. Wow, tady máme jít? Tady máme jít? No to koukej. Adventure. Dobrodružství. Já nevím, já si mám za to, že tohle je z originálního portálu, tam ta testovací místnost, ne? Rick tests Adventure Chambers. To mě tak. Adventure, non-adventure. Což do non-adventure. Wow, to jsou všechny ty testovací místnosti, no. Jako jo, no. To je hustý, určitě. Ne, jako já nemyslete si, že jsem bez nálady, akorát nemůžu mluvit na hlas, takže ono to tak zní. Ale já portál mám prostě doteď rád tu hru, ta hra je skvělá. Adventure 1 z 5.
tak jdeme další. Si hodíme rovnou continue. Já potřebuji zkontrolovat to OBSko, jestli nahráváme. Nahráváme, teďka se mi vypl celý portál. Jo, dobrý, už se mi to nahodilo. Tohle to bude adventure, jo, říkali. Fajn. Kamu ne, tak tohle je pak skvělý. Dvě věci potřebujeme. Plně... Je sedí hlava? Tak. No. Kostička, juba, stará. No, a teďka my jak se dostaneme s... Jo, úplně jednoduše asi, vždycky. Mhm. To nestíhám. No, tady v portálu. Asi ne. Jo, to už to vidím. Ale jo, už mi neuniká pointa. OK, budeme muset... Bez randa. Je tak tu kostičku, jestli to dám na poprvé, jak jsem dobrý. Stěžené. A po druhé. To by to mohlo chytnout, tak je stěžené. Teďka na 100%. Jáž si pr... Země? Kam už tu mám dál? Víte, úplně rovně. Ne! Hej, kostičko! Teď už to prolítává. OK, takže trošku to posunout, možná leholince. Bang. Stojí, stojí, to je důležitý, stojí, to je kostička. OK, máme tady adventure levely. OK, zajímavý. Určitě ono to je dobrý hrát po těch partech, protože... Tak může to být solidně v háji, pokud něco uděláte. Kyselinka. Ty, jak to je rozbitý, ne? Tak hustý. Musím ještě upravit mikra. Protože mi furt padá. A rameno... Dojde až 8.7. Při nejlepším, čau. Jo? Okay. Tak konec. Další testovací místnosti. Ty hustý, jak si to můžete stáhnout jakoby v celku. A funguje to. A můžu jít zpátky. Ne, ty se neotevřou. Vidím turety. Čau, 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 čau. Můžu tebe rozpálit. Who's there? Vás to nevypálí, vy svině. Co je tohle z toho? A to nedá mostík. Já get lost. Jo, oni jsou i nahoře, ty svině. Ah. Ty vole, jich je tam tolik a oni jsou tak dobrý, že to nestíhám. OK. Oh shit, here we go again. OK, no ne, ne, ne. Teď vás ani nenapadne tu redky.
To je pěkný, že tohle napájí zrovna tuhle věc. Ale já když si ji chci vzít, tak jsem high. Jako neuniká mi tady něco třeba. Fakt nevím jako. Jako turetky nezneškodním, to nehrozí. Tak nemůžu spát. Lidi to úplně hoří. Kamu, teď hoří, halo. Jo, jo, to fakt jde, je to říkal. Prevíte, už asi. No ne. Tak. Zapálíme všechny hajzly. Turetky. Zlý. Tady je poslední, nebo jo, to jsou všechny rozpálené. Dobrý. Tak jo, tak to máme. No, a jak jsme si pomohli? Možná jedině tím, že se můžeme dostat na druhou stranu. Ty vole. To je ještě zábava. Come on. No. Já fakt jako, pěkný, že tady máme mostík, jo. A počkat, není tohle na kop mapu. Že absolutně nemám tu, já nemůžu. Já tam nemůžu. Já bych je tam rád šel. A je tam, a vlastně můžu. Teď mi to dochází, dámy a pánové. Někde ten laser ideálně není. Třeba tady, a co nejvejš jako, co nejvejš, tak. Tak. Musím se na dobře natočit. Aha! Tak ne, tak tady prej ne, ještě. Ještě vejš? To je maximum, kam já můžu. Na čem já stojím? Halo? Kamu? Možná jsem. Můžem vypálit ty turety? Ne, já na ně nevidím. Aha. Jo, jo, jo. Jo, ale aha. Pozor. Sakra. Ještě tady by to muselo jít, kam tady to musí jít, ti říkám. Buď jsem sůl. Ne, to tady musí jít, kámo. To jako... bez debat. Je to furt jako takhle debilně vykatapultuje, že? Já jsem idiot, zrovna když se to povede, tak já to nedám, že jo? Sam dáme aspoň no, to si pomůže. Sakra. No já nevím. Já vám to střihnu asi. Jo. Dobrý. OK. Jo. Kostička zlá. Už se jako někam dostáváme. To znamená jenom jedno. A to aktivace pana mostíka. Yes, se bude chodit jinak. OK. Nechcete. Pro mě spamovali, že? A oni jsou výš než ten most. Chce bych asi dal portál sem, úplně dosadu. Tady na mě budou moc. Jo, budou. Fajn. Takže co já musím udělat? Mhm.
Dámy pánové, už jsem na to asi přišel. Jo, už jsem na to přišel. Nazdar. Ne, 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 hlavně se nespal. Tak, úplně jednoduchý, stačilo tady dát portál. A prostě tady z tohohle portálu, co byl dole, tak jste tady vysílali ten laser. Dobrý. Já mám nápad, to je úplně jednoduchý teďka. Jestli nejsem blbej, tak to udělám. Což problém je, že jsem. Takže to pravděpodobně neudělám. Pojď za mnou. Tak. Hej. Yes, je to tam? OK, jdeme konec. Já nevím, jak dlouho nahrávám. Čau. Amo, Central Control Room. On tady co dělá? Dostat se tam můžu, že jo? Já nevím, tady, jestli tady mám být nebo nemůžu. Asi spíš tam radši nebudu. Triková! Ninja. OK, 4-5. OK. Já se podívám, jak dlouho nahráváme. Já se podívám. 17 minut, tak to ještě stíháme. Pár, jestli teda budu dobrý. Pravděpodobně nebudu a už by jsem ten portál mohl zapnout. Aha, dobrý. Další testovací místnost. Jako kdybych to dohrál za jednu epizodu, to bylo dobrý, no. Tak. Pokračujeme. Kamu děláš si prdel? Tohle to už vypadá, jak kdyby se to tvářilo na samostatnou epizodu, hej. A já tohle nevymýšlel. Tuhle pakotinu natáčet. To je potřeba laser. Čťoš pr... Ne. Jo? Co nám udělá tohle? Dá nám tu sem kostičku. Jo, my si tu kostičku budeme muset přivíst. Au. Jo, tady si nejdřív vyzvedneme jednu kostičku, takovou tu lepší, že jo? Tak, takhle. Sem. Krám. Už tohle to nám zapíná... zpátečkový gravitační pole a to nám to pak tak dá, jistě. Takže my každopádně potřebujeme, aby... tohle. Teďka aktivujeme tohle. Jenom sem vyhodit... jau! Kostičku. Já si počkám ještě na další. Ne, znova. Já to neumím položit. Ne, já on tak to bude polest v říti, fakt. Do prčic. Tak. Tenhle ta kostička tady. Ty fuko. Ne!
nevidím. Proč se to deaktivovává, aktivovává? Hej, já to tady tu AI logiku nechápu, portálu. Hej, ale... Hej, buď jsem moc vepředu, nebo jsem moc nízko, já fakt nevím. Je tam ta kostka vůbec? Je tam, uf, je tam! Uf, dobrý, dobrý, zvládli jsme tohle. Teď už to přece nemůže být tak těžký, Alexandře. Yes, výborně, výborně, výborně. Teďka vezmeme tuhle tu kravinu. Jdeme s ní sem. Aktivujeme tohle, tuhle kravinu, druhou. Vem to, prosím, vem si to do sedmého nebe, tu věc. Hak. Vždycky si to vem. Kostičko, ty spadni. Ne dolů, ne dolů, to by si zkusila spadnout dolů, to já bych tě uškrtil. Nazdárek, kamaráde. Tak. Každopádně, my to uděláme takto. Kdybych teda tu kosku nenakopl do prčic, tak pojď, co to jako dalo. Hej, halo, já jsem levej, hej. A... Jo, jistě. Chápu. Na mozek, tak. Já si to spustíme. A jdem nahoru. I'm Rick Lord of the Lays of you have you. A dneska nemůžu mluvit. Každopádně tak tohle z toho tady přeneseme kostičky, to je jasný. Tady zůstaň, to je divný, tak grav. Proč jsi spadla dolů, hej? Protože já jsem ten portál dal blbě, co? Jsem ho dal blbě, tak ho dáme třeba sem. Pojedeme pro druhou. Ne, respektive tu druhou potřebujeme tady. Ne, nepotřebujeme. Já nevím, hej, ale vezmu si oboje dvoje. Chill, chill, chill. Pojď, klidu, klidu, hele. Jako vůbec se nestresuj. Že tu určitě nenaštve ta hra, že to ona nedělá, to si ta hra ta nedovolí, že jo. Takže jako jo, no jistě no. I probably wouldn't have let things get this far, but you go ahead and do things your way. Tady je, aha, tak to je úplně jistě, to je něco jiného, no, pak když se to tady dá umístit. Je to, že my stejně potřebujeme fakt ty dvě, no. Tady jedna. Bude to vzít furt, jakoby... Ne, ono to pojede jednou dolů a na Cersei, aha. Fajn, takže tady dáme druhou. Funguj, děkuju. Tak, teďka akorát tenhle by se hodil, tady dá. Hej. Já mi tuhle kostičku potřebujeme dát pryč. Protože ty nám seš teďka zbytečná. Nebo taky ne. Počkat, to je jednoduchý, já jsem akorát vůl, já vím. Nemůže se stát tohle? Kam tak teď jsem se, dneska jsem dostal druhý infarkt. Fuh. Stop. Tak. Dobře, jedna bude takhle. Ne, hovno. Nebude takhle. Já potřebuji teďka realizovat plán. Já potřebuji vidět, co se stane. Fajn. Tohle je blbě nastavený. Chápu. Nastavíme to dobře. Tohle teďka pojede dolů. To pojede tahlensta. To znamená, tuhlenstu napájí tohlensto. Což potom
tam znamená pouze jau. Že to potom znamená jenom jednu věc, a to je to, že my uděláme tohle. Uhni. Uděláme tohle. Tohle. To nám sjede. No a tyhle, my si uděláme tohle z toho. Tak, teďka půjdeme sem. Tyhle kostičky se zbavíme, tu pošleme do háje, takže... Adios muchachos. A teďka... Sem dáme laser. Teďka... A jede tato druhá, yes, a máme to. Konec. Wow, ok. Tohle mi dalo docela zabra. Dneska portál hudba ticho, chvilka ticha. Jo, to není konec, aha! Mhm. To jsem mohl čekat. For hungry crocodile. Kam to se spustí, já už to vidím. Tady nemůže být na vás prostě nikdy operčer hodnej. Ne, nespustí. Fajn. Nevím se pozvrát, co skákat takhle, kámo. A já jsem si... Kolik mám předtočených už part? Já mám zboč... Ne, já jsem dal... Jo, dobrý. Já mám stolik z Watch Dogs předtočených partů, že by se z toho člověk zbláznil. Každopádně, je to 26 minut, já bych dál pokračoval, ale vy máte radši kratší videa, takže já si přetočím vacero, mě to nebude vadit. A potom... nevím, jste se mě ptali, kdy vydám Watch Dogs, ale... Nevím, ale... Jako bude to asi tenhle rok, ho dokončíme, doufám. Každopádně, já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video. Budu se na vás těšit u dalšího, který natáčím hnedka potom, takže... Asi tak, což jako... Protože máte rádi kratší, takže já se s váma loučím, budu se na vás těšit u dalšího videa, zatím čau.